jabluňku zbouřka přešla, vítr zdiv, a teď se světe div, je krásnější než dřív. Já vás vítám na systém veřejném zasedání zastupitelstva obce Jablunka, které svolal starosta v souladu s paragrafem 92 odstavec 1 zákona o obcích. Budeme asi nejdřív jmenovat zapisovatele a ověřovatele zápisu, tak jako zapisovatelku jmenuji Michalu Koňaříkovou a ověřovatele zápisu Zdenka Mrlinu a Denisu Čižmářovou. Kdo je pro? Nikdo proti, zdržel se. Přečtu vám program zastupitelstva. Bod 1 zahájení zasedání, bod 2 jmenování zapisovatele a ověřovatele zápisu, 3 seznámení obecního zastupitelstva s programem zasedání, změny, doplnění, připomínky a odsouhlasení, 4 kontrola usnesení, 5 rozpočtové opatření 2/23, 6 realizace fotovoltaické elektrárny na budově mateřské školy Jablunka, 7 cenných služeb zakonaný pohřeb ve smuteční obřadní síni v Jablunce, 8 cenných pronájmu prostor ke sportovnímu a kulturnímu využití, 9 dodatek číslo 2 ke smlouvě o zajištění ubytovací kapacity číslo D/1572/2022KH mezi obcí Jablunka a Zlínským krajem, 10 návrh smlouvy o zřízení věcného břemene služebnosti pro SO 308 stavbu silnice 1/57 Semetrý Bystřička, druhá stavba, 11 dodatek číslo 3 k nájemní smlouvě číslo 28N05/62 mezi obcí Jablunka a státním pozemkovým úřadem, 12 schválení aktualizovaného plánu společných zařízení komplexní pozemkové úpravy v katastrálním území Jablunka, 13 žádost pro nájem části pozemku parcelní číslo 743 katastrální území Jablunka, 14 prodej automobilu Mitsubishi Pajero, vagón vlastnictví obce Jablunka, 15 plán účetních odpisů ZŠ Jablunka, 16 plán účetních odpisů MŠ Jablunka, 17 schválení plánu rozvoje pro rodinné a pro seniorské politiky obce Jablunka, 18 diskuze. Dám hlasovat o tomto, případně jestli máte někdo připomínky k doplnění tohoto programu, tak dám hlasovat, kdo souhlasí s tímto programem. Bod 4, kontrola usnesení, tam máme víceméně jediný bod, to je vlastně bod 54, usnesení 54/4, rekonstrukce vytápění v objektu 97. Osloveny byly 4 firmy, nabídka přišla od 2 firm, od firmy Radek Juřinek SRO a Valach Jamont SRO. Nejnižší nabídku podala firma Radek Juřinek SRO za 287 tisíc 52 korun bez DPH. Tak dal bych hlasovat o tom, že zastupitelstvo obce schvaluje výsledek výběrového řízení na rekonstrukci vytápění firmou Radek Juřinek SRO za 287 tisíc 52 korun bez DPH. Bylo nějaké veřejné výběrové řízení, transparentní, jak se tady o tom mluví od předchozí zastupitelstva, pořád někdo tady na to apelovala, aby všechno bylo transparentní, veřejné, tak se chci zeptat, jestli to bylo někde vyvěšené, vyhlášené, nebo nebylo. Byly oslovené 4 firmy. Oslovené to, já jsem tam oslovené, já říkám vyvěšené někde, stream, někde vyselo nebo nevyselo. Oslovené téma, to právě Jana napadala vždycky, že oslovovat nestačí, že to má být vyvěšené, aby se mohl přihlásit dokoliv, tak se divím, že se neptá Jana najednou. Tak oslovili jsme 4 v podstatě jablonecké firmy, z toho vlastně... Oslovili, z toho ne, oslovili, jo? Z toho mělo to nějaký důvod, protože se na to teďka spěchá. A kromě toho to bylo... Dobře, to mi stačí. Z toho 4 firmy byly všechny z Jablunky, jedna byla firma vlastně... Dělají v Jablunce. Čtvrtá byla pana Němoval den předem, že se toho účastnit nebude, že je nemocný, nabídku podal jenom zajímavost, měl nabídku 431 446 korun 98 bez DPH, 87 052, jak jsem říkal, a cena ceníková rozpočtová byla 600 tisíc, takže si myslím, že je to dobrá cena.
oproti minulým zvyklostem, proti ceníkové ceně, na kterou jste všichni šli, tak se podívej, kolik se z toho srazilo. Asi klobna co, když tam bylo 15 milionů, bychom udělali za 5. Pojďme dál. Když už. Realizace fotovoltaické. Jo, rozpočtové opatření. Já bych dal teda hlasovat. Ještě včas. O tom usnesení já ho přečtu. Zastupitelstvo obce schvaluje výsledek výběrového řízení na rekonstrukci vytápění firmou Rady Vyřínek SRO za 287 tisíc 52 korun bez DPH. Kdo je pro? Další bod programu je rozpočtové opatření. V podstatě v rozpočtovém opatření, které jste dostali, je teďka budu víc, ale není to úplně nejvíc, jak tam bylo, tak já bych řekl jenom k těm nejdůležitějším. Paragraf 55.12, položka 51.37, navýšení drobného dlouhodobého hmotného majetku, jsou to hasičské obleky a vybavení. Je tam vlastně rozpočtové opatření 94 tisíc navíc. Potom je tam paragraf 6320/5163. Je to navýšení pojištění budov, protože mě oslovila firma, které máme pojištěné budovy, tak že budovy vlastně po nějakém novém ceníku, který je všeobecně pojištěnou a vydávaný, tak by naše budovy byly podhodnocené. Naše budovy mají teďka hodnotu téměř 3/4 miliardy. A samozřejmě tady to navýšení se promítne i do rozpočtu. S tím, že to navýšení teďka platíme 99 800 korun a budeme platit 150 000 korun, tak se mi ten rozdíl zdál velký, takže jsem oslovil ještě jednu pojišťovnu, jestli by to nějak nezrevidovala a jestli by to nešlo udělat, ale vidím, tady ta pojistná smlouva. Dál tady máme paragraf 61/71/5166, právní a daňové poradenství, tak tam je vlastně navýšení po 190 tisíc, protože se tolik penězi nepočítalo. Je to vlastně, jak to vychází to spolu, co je tam napsané, právní a daňové poradenství. A dál jsou tam navýšení... To jsou náklady. To jsou náklady na právníka. Jo. 190 tisíc vyšší, jak to bylo, jo? Jo, je to vlastně, tak máme s ním smlouvu na 15 000 Kč měsíčně, ve kterých on má zahrnutých 10 hodin konzultací. Myslím si, že zatím nechtěl nic navíc, využíváme ho víc než 10 hodin konzultací. Minulý právník měl smlouvu na 400 Kč za hodinu, pokud znáte takového právníka, rád se s ním seznámím. A paušál nebo žádný? Paušál je pro nás výhodnější, protože říkám, já s ním konzultuju víc než 10 hodin měsíčně. Takže dál tady jsou ještě takové věci 6409/5179, tak tam je navýšení o 10 000 korun členských příspěvků do masky, protože vlastně na volné hromadě masky se odhlasovalo vyšší členský příspěvek za člena. Takže tam máme navýšení o 10 000, stav po rozpočtovém opatření je vlastně 70 000 členských příspěvek. Na osobu teďka ti z hlavy neřeknu, ale 70 tisíc a máme v podstatě je to nadbytky na obyvatele, takže děleno 2 tisíce. Ty hasičské obleky a to vybavení, to je tu dotaci, nebo? Ne, toto už ne, je mimo dotace. Z minulého, nebo jak to bylo? Toto není účtování dotace, to už je... To jsou tři kusy, které byly kupované, protože dotace byla 12 kusů a je nás 15. Je jich 15. Jo, je tady vlastně, jak říkáš, no. Plus tady je ještě telefon, ceně s nějakým obalem 8143. To je to, co přijde z kraje, to je poškozen při zásahu, takže ono to zase zpětně během roku přijde. Tak. Dál samozřejmě součástí toho rozpočtového opatření je, dá se říct, nějaké opatření vlastně k těm příspěvkům spolku, kdy je největší navýšení 195 tisíc na spolky tělovýchova. Jo, my to tam samozřejmě máme rozkouskované, protože máme rozdělené v těch dotacích těm spolkům, tak my to tady bereme jako zastupitelstvu, ale tam je to rozdělené, jestli to jsou církevní organizace, tělovýchova, kultura, jo? Takže je to tam takové složitější, ale v tom rozpočtovém opatření to je. Tak já bych se zeptal, jestli k tomu někdo něco má. Já říkám, že spoktal ty druhou pojišťovací společnost s Otelkou. Ptal jsem, měl jsem tady zkusku, protože máme kooperativu. Máme člověka a smlouvu uzavřenou s kooperativou na pojištění budov a na pojištění odpovědnosti zastupitelů a starosty a místostarosty při rozhodování do výše 3 milionů korun.
Budovy máme pojištěné taky a je to vlastně smlouvou přes kooperativu. A dál jsem jednal s hasičskou pojišťovnou, která tady má taky spoustu smluv, tak jsme se domluvili na sjednocení těch smluv do jedné, nebo on říkal, že to možná do jedné nepůjde, ale že uděláme dvě, protože tady chodili dohromady, jsme těch smluv teďka měli s hasičskou pojišťovnou asi 13. Tak jsem poprosil paní z hasičské pojišťovny, jestli by nám to nacenila taky, protože říkala, že by to uměli. Ale jednat budeme až vlastně po tady tom zastupitelstvu, protože já jsem potřeboval ještě něco ohledně pojištění těch zásahových vozidel a potřeboval jsem zjistit, jestli mají opravdu 15 lapů a podobně. Tak tím, že jsme spolu jednali v pondělí, tak jsem říkal, nebudu ho travovat, nebudu mu volat. Domluvíme se dneska ve středu. No, tak bychom jste věděli. Samozřejmě já nevím, jestli tam oni to spočítají, možná to vyjde stejně a nebude to mít myslet. Výsledek ještě nemám. Hlasovat o tom rozpočtovém opatření, že na zastupitelstvo obce schvaluje rozpočtové opatření číslo 2/2023. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Tak, realizace fotovoltaické elektrárny. Jak už jsme se o tom bavili, tak máme požádanou o fotovoltaiku na mateřské škole. Tam přišlo už teďka momentálně rozhodnutí a že můžeme realizovat. Já jsem vlastně podepsal už smlouvu o tom, která platí rok, že se budeme připojovat. Máme tam požádáno o 50 kW elektrárnu a dále zažádáno ještě o připojení vlastně na elektrárnu na Čavku, ale tam zatím nepřišlo nic. Uvidíme, doufám, že to tam na té Čavce platne. Pozval jsem tady pana inženýra Bára, jestli by nám k tomu něco mohl říct. Já nevím, jestli jste četli vlastně to posouzení, které bylo nějak zpracované, ale jestli byste mohl tady přijít a pokud jsou nějaké dotazy, tak trošku to představit, protože přece jenom jsou to takové specifické technické věci, tak ať víte, o co jde. Dobrý den. Jistě víte, ceny energii neskutečným způsobem vzrostly, teď mírně klesají. Uvidíme, kde se to zastabilizuje. Ty odhady jsou, že se zastabilizují někde kolem 4 korun obchodní ceny za kilowattu elektrické energie. Je to zhruba trojnásobek proti tomu, co bylo před 2 lety. Pokud chcete snížit své provozní náklady na energie, tak jsou dvě cesty. Jedna cesta je co nejvíc energie ušetřit a prověřit spotřebiče a různé spotřeby, jestli jsou nutné. Druhá cesta je energii si vyrobit. Nejjednodušší způsob, jak si vyrobit elektrickou energii, je instalace fotovoltaické elektrárny. Od 1.1. s účinností zákona od 23.1.2023, kdy vyšel ve sbírce, se zvedl limit z 10 na 50 kW, kde při instalovaném výkonu do 50 kW fotovoltaiky není nutné vyřizovat stavební povolení, opatřovací licenci a odpovědnou osobu. Takže jsme tady po dohodě s panem starostou podali žádost na ČES, což je první krok, jestli distributor má vůbec kapacitu vás v tom místě připojit. Protože ta elektrárna vysvítí slunce a je kolem 12. hodiny dává těch 50 kW. V momentě, kdy v tom objektu není spotřeba, tak je potřeba tu energii dodat do sítě jako přebytek, dá se prodat. Přednostně ta výroba je spotřebována v tom objektu. Pokud v tom objektu je spotřeba nižší, co je navíc, se prodá do sítě. Tam je několik obchodníků, kteří tu energii vykupují. Pokud je ta výroba nižší než spotřeba, tak se ten rozdíl dokoupí. My jsme vytipovali objekty, které mají největší spotřebu, a to je právě ta mateřská školka. Došlo k výraznému navýšení spotřeby po instalaci vzduchotechniky a tuším elektrické kuchyně. A pak je Čovka, kde jsou velké náklady zimě, nebo na nějaké rozčerpali na ty šadla, Michadla a tak dále. Prověřovali jsme i možnost získání dotace, když my tu dotaci nevyřizujeme. Tam potřeba se potom spojit. My jsme to konzultovali s která tady po okolní obce vyřizuje různé dotační tituly. A zrovna dneska přišlo vyjádření
že ta dotace byla napsána tak, že 80% té energie se musí spotřebovat v tom objektu, což ale není reálné, protože je to mateřská škola přes léto nemá moc vysokou spotřebu a vůbec týden má 7 pracovních dnů, kdy jednou je pracovní a dva dny jsou dny klidu. Ale dneska se vyjádřili z toho dotačního titulu, že se jedná o roční bilanci. Takže pokud má školka 68 MW spotřebu a ta fotovoltaika vyrobí 47, tuším, dohromady 49 MW. 49 MW, tak tu podmínku to na tomto objektu splňujeme a je tam nárok na dotaci do výši 75% z modernizačního fondu. Takže i kdyby ta elektrárna byla vyplá v průběhu prázdnin, nebo vyplá, kdyby fungovala v průběhu prázdnin, tak bez baterií jsme schopni jako tady tu podmínku splnit. Tam ty baterie vlastně nemají téměř jako význam, protože ta spotřeba je výrazně větší a ty instalace z baterií nejenže tu investici výrazně navyšují, 50-60%, a pak samozřejmě je tam nějaká životnost baterie, záruka je sice 10 let, ale jiná energie, která proteče baterii, takže reálně 6 let. A kdy v těch dnech, kdy je slunečno a není spotřeba v tom objektu, tak by ta baterie stejně byla 8, okolo 9 nabitá a pak už by se ta elektrárna musela tlumit, což je zbytečné. Lepší je tu energii vyrobit a... Můžu se zeptat, ten poměr mezi tou cenou, za kterou by se to dávalo do sítě a potom vlastně bralo v případě, že by nesvítilo, jak ty ceny se pohybují, aspoň tak jako v procentech, stejné to asi nebude, že? Stejné to není, a jsou tam dva směry, jak tu energii prodat. Buď to ji prodáváte za zafixovanou cenu, která je tím obchodníkem daná pro ten daný rok. Je to u každého obchodníka jiné, takže letos je to od 2,50 zhruba do 3,20 za kWh. A nebo to můžete prodávat podle spotových cen. Spotové ceny jsou denní, které určuje operátor trhu, vždy na 24 hodin dopředu, takže dneska víme, kolik bude stát elektřina zítra každou hodinu. Výhodnější zřejmě budou ty zafixované, předpokládám, nebo ne? To se nedá tak úplně učit, vždycky na konci roku. Teď je ten trh velice turbulentní. Takže za posledních 6 měsíců je poměrná cena kolem 5,60, takže výrazně vyšší než ta zafixovaná. No, takže já bych doporučil spíš ty spotové ceny, ale je to možné každý rok měnit. No, vy vždycky podepíšete smlouvu na jeden rok a na další rok, podle toho, jak vám vyšel ten předchozí, se můžete rozhodnout. A to, co budeme muset kupovat v případě, že nebude slunce, tak tam ta cena je kde? Vy teď máte tuším zastropovanou. Máme zastropovanou cenu a ten strop máme do konce roku 2024. Takže to nesouvisí s tím, že budeme tu elektřinu přeprodávat. To prostě Vám se stávající objemná smlouva mění, akorát vám výrazně poklesne odběr o tom, co si vyrobíte sami, a ten přebytek prodáte na to. Takže to procento, které musíme spotřebovat sami, to nesouvisí s tím, jestli to zrovna dáváme do sítě nebo zpět. Ne. Přímo vyjádření tady vedoucího oddělení energetiky, obec Jablunka, mateřská škola, má takovou spotřebu a tak dále, on přímo napsal, nárok na dotaci ano, v takovém případě bude splněna podmínka 80% výzvy spotřeby, do výpočtu vstupují teoretické celkové výroby a bilanční spotřeby. Takže do toho výpočtu vlastně vstupuje 68 MW spotřeba a 49 výroba. Tím pádem se splňuje těch 80%. Jo, abychom se bavili potom o cenách, tak nechal jsem vlastně víceméně spočítat, kolik by ta elektrárna stála, ta 50 kW, tak elektrárna vychází v podstatě zaokrouhleně na 1,5 milionu bez DPH. To je cena, v podstatě, kdyby se nevyužilo té dotace, protože tady toto je pro mě nová informace teďka. Pro mě to je taky dnešní. Jo. Takže původně jsem myslel, že budeme schvalovat ten 1,5 milionu bez dotace. Mám tady vlastně i výpočet, jak se to bude vracet. Tak je tady, samozřejmě nejde to spočítat přesně, protože ta výkupní cena se mění, ale v podstatě návratnost té elektrárny by měla být 225 400 korun je zisk za rok. To je roční zisk vlastně z té elektrárny.
Takže když si spočítáte ten 1,5 milionu, tak je to 6,7 roku a kdyby to bylo, když byste vlastně použili tu dotaci a dostali těch 75%, tak vlastně zbývá z vlastních 375 tisíc. A tam je to zpátky za 1,6 roku. Takže nechal bych teda pánem asi, jsou nějaké ještě dotazy k tomu? Jako my samozřejmě, já to tady zpracovávám i pro okolní obce, Kateřince, Ratibor, Štětí, nestudují celkem značné částky do těchto technologií a pokud si chcete snížit tu spotřebu energii, tak ta fotovoltaika je nejjednodušší cesta. Ta údržba tam je zcela minimální a vyrábíte si elektrickou energii. Jako, řeknu tak, pokud by ta dotace vyšla, tak je to jako dost velká výhoda, se kterou jsem nepočítal. A stálo by za to ještě tím pádem požádat školu, asi ne? I školu. No. A udělat fotovoltaiku na škole. Tam je důležité to schválení toho ČEZu. Když se o to požádá, tak ten ČEZ vám dá smlouvu o připojení, která trvá zhruba rok a půl. Pak se dá ještě prodloužit. Takže já bych doporučoval, jak jsem to říkal na začátku, tak jsme to dělali i v Ratiboři, v Kateřinicích, na všechny obecní budovy, kde to má trošku smysl, se zažádal. Jo, pak se některé vybrali a to, že ta žádost, ona proběhne, oni vám dají smlouvu, ji podepíšete a to není nárokové. Takže ona, pokud to nepřipojíte v tom termínu, ta smlouva zanikne bez jakéhokoliv plnění finančního. Takže já bych doporučoval to, že zažádat na více těch budov. No ono teďka bylo, protože ono to má platnost rok. Jo. Ale to se dá podloužit. Jo. Tak zase budu žádat, protože ten objem peněz by byl tak velký, že ten rozpočet by to nepokryl, tak proto se teďka žádalo na tu čovku a vlastně na tu školku, ale teďka pokud je tam ta změna a vyšla by ta dotace, teda to ještě skonzultuju, tak bychom jako určitě ještě to jako rozšířili, protože si myslím, že ta úspora jako je celkem důležitá a nemyslím si, že ta elektrika bude nějak klesat, protože ona je, jedna věc je silová elektřina a druhá věc je ta distribuce. Jo? Distribuce poroste, to už je jasné. S tím, že je tam ještě jeden důležitý bod, vy když zažádáte, tak vy vlastně žádáte o to, že připojíte fotovoltaiku v odoběném místě, a žádáte o to, že když ten dům neužíváte, tak ten výkon elektrárny můžete prodat a přesunout přes ty dráty do nejbližší trafostanice a do vysokého napětí. A nebo se spotřebují v tom místě, okolními objekty. A čím víc lidí žádá, tím víc vypotřebovává tu kapacitu, která je volná. Takže může se stát, že když zažádáte, dejme tomu až za rok, tak už vás nepřipojí, protože by museli vyměnit celou páteřní síť. Kdyby tu kapacitu vezme někdo jiný, kdo zažádá na té stejné lince. Ještě jedna věc, vlastně, jak jsem se ptala na ty ceny, jestli jsou výhodnější ty spotové nebo ty fixované, když vlastně tohle v tom konkrétním případě, v té době, kdy to nejvíc vyrábí, ale ta mateřská školka vlastně nebude odebírat červenec srpen. V době, kdy budou vlastně největší výkony, a předpokládám, že cena poklesne asi nejvíc, protože to bude tak zhruba jako... jestli tohle zohledit potom v těch, jestli si nejít na tu fixovanou cenu? Já bych to měl vyzkoušel spotové, ale... Nevím, já jako byste odborník, tak se ptám. Tento rok je tak turbulentní, že 30 let v tom oboru dělám, ale to, co se děje poslední rok a půl, to vůbec nejde predikovat, co se bude dít. Ale vzhledem k tomu, že v Evropě chybí plyn, protože ruský plyn už se zastavil, dováží se loděma, tak v obrovské množství v Německu vyrábí z přebytečné elektrické energie vodík, který míchají se zemním plynem. Už teď je v Německu v každém odebraném kubíku zemního plynu 10% vodíku, jsou jít na 30%. A to znamená, že oni vlastně tu cenu budou udržovat pořád na nějaké výši, protože v létě budou vyrábět vodík, míchat s plynem a ten plyn má proti elektrické energii obrovskou výhodu, že jde skladovat za prvé a že přenosová kapacita plynovodu je neomezená. Jo, to efektivita té výroby. Oni přijdou 50%, ale pořád je to zajímavé. No, 50%. 50% přijdete, ale ten plyn si schováte na zimu. Jasně. A v té zimě je předpoklad, že ta cena teoretické. Takže myslíte, že nenastane ta situace, kdy vlastně byl přetlak z těch fotovoltaik v létě, kdy byla záporná cena? To už není. Záporná cena už neexistuje. Před 2-3 lety to bylo, ale to nebylo z fotovoltaik, to bylo spíše z větrných elektráren v Severním moři. Ale dneska už není záporná cena. Už
to nahlasuju tím. Dobře, vy si ještě chcete někdo něco zeptat a využít toho, že tady pana Bára máme, protože, jak říkám, zná i spoustu těch technických věcí. A když se to týká, když jsme se tady minule bavili o střídačích a o všem možném, tak pojďte do něho. No, my jsme dělali elektrárny už v roce 2009, máme nějaké zkušenosti i historické, takže víme, co je nejvíc potřeba z hlediska tržby a tak dále. Jenom fotovoltaiku nebo i větrné? Větrné ne. Fotovoltaiku? Byla hezká, ale je to složité. Je to složité. Prosadit. Když jste chtěli obecní větrnou, tak to musíte vzít autobus, dát tam 40 lidí a zajet do Dánska a tam jim to ukázat. Ten tam by se líbila geotermální, když tady máme nejhlubší vrt. Je to geotermální, ne? No, pořád tam ale je pravda, že tady máte nejhlubší. To se učí geologie. Takže jo, tak já bych teda poděkoval asi panu inženýru Barovi za to, že tady přišel a vysvětlil nám to a tady už teďka hlasování asi bude na nás. Jo? Tak jo, dobře. Díky moc. Mějte se. Tak můžeme teďka někdy vlastně schválit tu investici, to znamená, že zastupitelstvo obce schvaluje nákup a montáž fotovoltaické elektrárně budovu mateřské školy Jablunka. Jak říkám, cena orientační je ten 1,5 milionu korun. To, že na to půjde vyřídit dotace tak, aby byla smysluplná, tak se v podstatě do dneška nevědělo. Tak jestli to schválíme tak, že budeme investovat 1,5 milionu a dáme tam tu podmínku, že tu dotaci vyřídíme, anebo tam dáme 1,5 milionu a budeme se snažit tu dotaci vyřídit, ale kdyby nevyšla, tak i přesto uděláme na té mateřské škole a kdyby vyšla, že bychom to potom v dalším zastupitelstvu rozšířili na tu základní školu, tak teďka je to takový brainstorming asi na vás na zastupitele, jak se k tomu jako vyjádříte. No. Tak to teda schválíme. Já bych navrhoval, aby jsme schválili ten 1,5 milionu a tu dotaci neřešili, ale s tím, že se budu snažit tu dotaci vyřídit. A pokud by vyšla, tak by se schválila příště. Pokud by vyšla, tak bychom schválili příště ještě tu základní školu. Mm-hmm. Jo, protože těch 75% je celkem dost, jo, z toho 1,5 milionu. Je to teda cena bez DPH. Jo, tak schválíme to v tu hodnotu 1,5 milionu, včetně schválení dotace. Tak mám, že ta dotace bude zpětně, když to uděláš tak, jako to bude zpětně, by mohlo získat dotace. Že jako, že se udělá smlouva, prostě s tím, že to reinstaluje a vytvoří. To je informoval dneska, že mu volala ta že prostě je tam... Kdyby to zmysl tak, jak to je, a prostě potom, když se začne řešit dotace, tak ona pro mě bude zpětně, to má hryzelnou úspora, všechno se dá řešit zpátky, jako tak. Takže když se na to vyřeší dotace, se na to vyřeší dotace, to bude dobře. Jo, já právě mám strach z toho, že jsme neviděli ty podmínky té dotace a někdy tam je třeba, když jsme teďka byli zrovna na školení vlastně zvolenou vedle, ještě než začalo zastupitelstvo, tak spousta těch dotací má podmínku, aby to bylo schválené ve strategickém plánu obce, aby to bylo prostě schválené na zastupitelstvech, jo, a teďka chcou mít, prostě těch podmínek je mraky a to opravdu člověk teďka jako během hodiny poslední nepřečetl 50 stran. A to je tak nová věc, že pochybuju, že budou trvat na strategických plánech v tomto. No, některé ty podmínky těch dotací jsou úplně jako jednoduché. Takže já bych navrhl teda, ať zastupitelstvo obce schválí nákup a montáž fotovoltaické elektrárny na budově mateřské školy v ceně 1,5 milionu korun bez DPH. Jo, kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Tak pojďme na další bod. Ceník služeb za konaný pohřeb ve smuteční obřadní síni. Je to vlastně aktualizace ceníku z 1.1.2012 a je to v podstatě s přihlednutím ke mzdovým nákladům a k inflaci. Bohužel, doba je taková, že ceník, který byl doposud, tak nepokrýval ani náklady na správce smuteční síně, proto jsme to tam museli mírně navýšit, na pohřbech rozhodně nechceme vydělávat, je to opravdu, jsou to nákladové ceny, které ta obec má. Jo. Takže akorát jsme to tam rozdělili, protože samozřejmě správce, pokud půjde o víkend do práce, tak z pohledu zákoníku práce má nárok na příplatky, tak je to tam rozděleno na pracovní den, soboty, neděle a státní svátky.
Takže já tady DPH tam není specifikováno, takže jsem musel jenom plus DPH, protože podle ekonoma se DPH tady u těchto věcí jako dost často mění. Jo? Prostě někdy je v nižší sazbě, někdy je v té vyšší. A to my nedokážeme asi na zastupitelstvo ovlivnit. Jo? Takže já bych navrhl, aby zastupitelstvo obce schválilo ceník za pohřeb ve smuteční úřadní síni v Jablunce, pracovní den 1050 Kč plus DPH, sobota a neděle a státní svátky 1600 Kč plus DPH s platností od 1.3.2023. Má k tomu někdo něco? Tak dám hlasovat, kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Dál tady máme ceník pro nájem prostor ke sportovnímu a kulturnímu vyžití. Opět vycházíme z pohledu zdražení energií, ale ty nárůsty, dal jsem tam i vlastně kolik to stálo původně, jsou fakt jako absolutně minimální. Myslím si, že v porovnání s okolím, tak jako pořád nedosahujeme jako těch částek, aby se nám to jako vrátilo, ale u Sokolovny se přiznám, že to není ani cílem. Jo? Prostě Sokolovnu byste reálně spočítali, aby tam byla nějaká návratnost, nebo aby se to aspoň rentovalo. A my jsme nedopláceli na to, na ty sportovní aktivity, které se tam odehrávají, tak tam by muselo prostě stát ten sál na hodinu 3000 Kč, což je jako nereálné. Navíc zvýšení třeba o 100% ze 150 Kč na 300 Kč je taky nepřipadalo úplně fér. Vůči těm lidem, co tam chodí sportovat, budeme rádi, že lidi sportují. Takže proto se to navrhlo takto, jak to je. Samozřejmě my jsme o tom komunikovali, ale budu rád, pokud tam máte návrhy jiné. Bavil jsem se třeba i s Tomášem, tomu se zdálo, že třeba ostatní komerční akce na letišti 5000 Kč za den, že to je málo, málo peněz. Jo. Ale teď skučím řečí, že je to jako, že za den třeba, když si to, když se nám to třeba ty pevní slavnosti, tak oni se vedmou klič v pátek, vrátí to v neděli. Ale tak jsou tam den, a akce probíhá den, takže je, mají to je to za den. Jo, je to za den a samozřejmě v rámci toho úklidu by tam neměla probíhat už akce, když to řeknu takto. Jo, to se týká hlavně společenské místnosti, na co mě upozorňovala vlastně že prostě někdy, když se ve společenské místnosti dějou akce, tak byť se platí za den, tak je to třídenní akce. Jo, jeden den se chystá a je to akce, pak je akce a když se uklízí, tak je to taky akce. Tak říkala, že si to máme jako trochu pohlídat, protože potom ten uklíd už jako stojí za to. Já bych to teda přečetl. Velký sál navrhovaná 200 Kč hodina, malý sál 200 Kč hodina, posilovna 60 Kč vstup, 550 Kč 10 vstupů a 600 Kč je za měsíční permanentku. Společenská místnost, tam je teda zdražení větší, 1000 Kč za den a zvratnou kaucí 1000 Kč. Ta kauce je kvůli tomu, že když se tam něco rozbije, případně se tam neuklidí, tak aby v podstatě ten úklid byl nějak zajištěn naším pracovníkem a aby se tam mohlo doplňovat to rozbité, případně rozbité věci. Netvrdím, že všichni tam tak to dělají, ale opravdu jsme lidi a bývá tam akce nějakého spolku jednoho a nejde poznat, že tam někdo akci měl a bývá tam akce jiná a prostě jsou kovité zdi a prostě je to tak. Jo? Kurty byla 100 a 120 Kč na hodinu, tak tam jsme dali jednotnou cenu 120 Kč na hodinu. Výletiště 500 Kč na den, ostatní nekomerční akce, ať už je to, já nevím, prostě oslava narozenin nebo jakýkoliv pronájem toho sportoviště, ale nekomerčního charakteru, to znamená, že se na té akci nebude vydělávat 2000 Kč na den, nekomerční akce 5000 Kč na den a taky by tam byla ta vratná kauce 1000 Kč, která by pokrývala ty rozbité věci. Zasedací místnost, zasedická zbrojnice, taky občas lidi chodí, že tam chcou prodávat zlato, nebo já nevím, prostě různý lidi, tak zase 500 Kč na den. Multifunkční hřiště, oranžové a školnička by byly pro občany a vlunky zdarma. Tam samozřejmě jde o to, občany z Jablunky. Zase berte to tak, že samozřejmě, když chodíte hrát fotbal a přijde tam za váma někdo z Kateřiny, z Ratiboře, tak asi se to bere prostě v rámci nějakého... V rámci prostě většiny. No, ale kdyby tady přišel... Já kdyby přišel někdo cizí, tak ty peníze z toho nemůžeme vybírat, protože to je dotace a tam to bylo stanovené. Jo, to bylo na té školnice, ale to oranžové hřiště si úplně nejsem jistý, jestli tam to pořád jako ještě platí. Jo? Nebo třeba 5 let? Nebo já nevím. Myslím, že tam to vůbec nevím, jak dlouho, ale jako tady to určitě není 5 let. Toto určitě ne, ale nechodí nikdo cizí. Jako není to prostě striktně pro občany Jablunky, ale kdyby tady chtěl přijet prostě, já nevím, nám trénovat tým,
zvalmezu každé úterý a čtvrtek, asi bychom to museli nějak řešit. Takže, jestli k tomu něco máte? Ještě mi napadá, když budou nějaké třeba nevydělač, nebo když tam budou ty třeba pro dětská, dětský den a takovéhle věci, kde asi by bylo záhodno to poskytnout zadarmo, když je to pro děti, tak jestli to do toho nějak začlenit prostě pod takovou nějakou podmínku, nebo to bude mít na tom zvlášť? Jsou to spolky a tu podmínku já jsem teda zjistil, že v ostatních obcích to mají tak, že když ty spolky spolupracují s tou obcí v tom veřejném životě, tak to ty spolky mývají zdarma. A tak jo? Začlení se to do toho předpisu nějak jako výslovně, jo? Jo, ano, ty se ptáš asi na to, že třeba hasiči organizují, já nevím, teď si vzpomenu, noc s Andrzenem třeba pomáhají, no, a děti klasicky, nebo něco takového, nebo jak ten Jarek dělal pro děcka na těch tenisových kurtech tehdy, víš, tak taky. No, jasně, nebo jak bývalo, já nevím, Jablunka čte dětem, že se do toho prostě nějak ten spolek jakoby zapojí. Aby se jim to mohlo dát jako zdarma, že mu to dělají ve svém volném čase nebo děti. Jasně, jo, s tím je počítáno a budou i vlastně nové provozní řády, ve kterých s tím bude počítáno taky. Jo, takže ty provozní řády zase jsou takové sjednocené a v podstatě, aby odpovídali nějaké té nové právní klasifikaci. Já mám dotaz, co se týká té sokolovny toho velkého salu, malého salu, posilovny a kurtu, aby navrhoval nechat tu částku stejnou, jaká byla doteď. Já bych to nezdražoval. Vím, že na to bude obec doplácet, ale pokud to tím občanům budeme zdražovat, tak tím pádem je odradíme, aby tam chodili, bude se to méně navštěvovat. Samozřejmě budou to náklady pro obec, já vím, ale nezdražoval bych to. Šel bych těm občanům trošku vstříc. Co se týká vyletiště a společenské místnosti, jasně, tam jako není o čem mluvit. Ale ten velký sál, malý sál, poslovná kurty bych navrhoval nechat to ve výši, jaké to bylo. No, já popravdě mám trošku strach z toho, že tady to se nám jako proti nám obrátí za několik let, kdy nebudeme zdražovat a budeme to nechávat pořád ve stejné výši, ale ta inflace je prostě, ta inflační spirála jako roste a bude to pořád víc a víc peněz. A my pak najednou zjistíme, že nebudeme zdražovat ze 150 Kč na 200, ale budeme zdražovat ze 150 Kč na 300, možná i třeba na 500. A byl bych nerad, aby to dopadlo právě jak v té škole. Já už to tady vzpomínám znova, kdy v podstatě vedoucí kroužků, trenéři a podobně, co tam chodí s dětma, věnují se jim ve svém volném čase, tak ještě asi před 5 lety měli 60 Kč na hodinu, jo, což mi připadalo jakoby tristní, a potom zvyšovat jako třeba jejich plat na 120 Kč na hodinu bylo jako naprosto šílené, že se to zvedalo jako o 100%. Takže já bych radši po těch kouskách jako ukrajoval, pokaždé inflace byla 20%, jo, téměř. Takže si nemyslím, že je úplně vhodné to nechávat na té původní hlavně, i vzhledem k tomu, že se zdraží energie. Takže klidně pro ten tvůj návrh dáme hlasovat, ale já bych nechal a doporučoval teda ten návrh o to zdražení. Není to tak velké a rozdílné. Jak říkám, všichni jsou rádi, že tam lidi chodí sportovat. Ale pomaličku, že to když jako místo, aby jsme to podpořili, dají ten sport, to je to budeme ještě tam spát jako Není to nijak zásadní, jo, prostě. Je právě, že to není nějak zásadní, jako, takže to no, je ale jinak druhý žádný extra přínos. Jinde jsou ty částky jako výrazně vyšší, než máme my. Jo, jakože jít do velkého sálu za 200 Kč na hodinu, tady v okolí jako nemáš. Jo. Samozřejmě to souvisí i s tím, že prostě by to chtělo nafotit, uděláme to a budeme to chtělo řečem trošku víc propagovat, aby prostě v těch nevyužitých hodinách tam prostě ta tělocvičná využitá byla. Jo. Jde třeba o posilovnu, kde myslím si, že je docela solidně a slušně vybavená a ty příjmy z té posilovny nejsou úplně jako velké, myslím si, že by mohly být malé, to samé malý sál. Jakože to využití toho malého sálu by mohlo být taky větší. Co to můžeme taky rozhodit pro místní, pro Jablunčany, to nechat v té vyšší, jaké to bylo? Nejde to, protože je to diskriminační. A to přespoňuji to zhrnout. Takže nejde to, protože je to diskriminační. Takže teda pan Matoušek, dotaz? No já jsem se chtěl zeptat na to, co jste teď vzpomínali posledně. Myslím si, že to nemůžete, ale to se zeptej právníka. Diskriminaci udělat vůči cizím občanům a našim občanům, že to úplně by neprošlo, ale to víte vy. Pak jsem se chtěl zeptat, myslím si, že to oranžové hřiště, to tam skutečně ta podmínka byla, jako jo, že to musí být zdarma, to nevím, jak dlouho to trvá, tehdy jsem se na to ptal, ještě na ČEZu. Jo, já si myslím, že jako jak tady pořád prosazují tady kolegové vaši,
Já si myslím, že tady, když jde někdo cvičit, nebo když jde si zasportovat, tak jako když rozdělíte těch 200 korun pro, já nevím, 15 lidí, co tam si chodí zahrát fotbal, tak myslím si, že ta částka je úplně směšná na to, že se tam osprchuje, svítí se tam, topí se tam, jako a aby člověk nebyl ochoten jako dát nějaké peníze, jako když jde zasportovat, tak to mi připadá úplně směšné. Jo? Protože když se podíváte do okolí, tak fakt to stojí víc. Ale samozřejmě se snaží za to, co vybrat. Ale u nás je problém ten, že tady nikdo nic nevybírá. To je ten problém. Jako jo? Protože když se podíváte na ty příjmy, které tam byly, tak ty neodpovídají ani těm příjmům, co jste tam měli předtím. Jako ty ceny. To je dneska úplně jiné. Podívat se spíš na to, kdo to vybírá. A už jim jsem se chtěl zeptat, jako kdo má klíče od toho oranžového hřiště? Kdo tam vlastně pouští? Tam je to zamklé, že? Tak já vím, že fotbalisti mají, ne? Kdo klíče má fotbal? Takže fotbalisti mají trvalé klíče, když tam někdo chce jít jako z těch občanů, nebo někdo, jak říkáte, nebo někdo chce jít? Fotbal má víceméně pro svoje účely. Chodí tam na batom. Žáčka má, dorostenca má a tak dále. Na u koho se teda půjčují klíče? Ty naše, ty fotbalové buď mají, nebo je mám. Já podle toho, jak se domluvíme. Já ještě bych řekl, že zrovna teďka si ještě nakousl tu otázku toho, když tam někdo chce jít, jak to udělá, tak máme rezervační systém a v rámci toho provozního řádu bude právě to, jak bude se postupovat v případě toho objednávání, že ten rezervační systém bude mít přednost před vším, protože on se, za něj se platí a když už je zavedený, tak aby byl funkční. To znamená správkyně, to znamená povinná do toho rezervačního systému zanést osobní a i objednávky třeba telefonické nebo e-mailem, ale ten rezervační systém bude mít přednost před čím, protože zrovna teďka nedávno jsme tady řešili situaci, kdy tam měl prostě fotbal trénink a kluci nějací si to prostě rezervovali, protože viděli, že tam je, nikdo není a potom samozřejmě došlo k nějakému konfliktu, jako kdo na to má nárok. Jo. Takže oni využili rezervačního systému v dobré víře a když chtěli ve čtvrtek sportovat, tak zjistili, že tam mají trénink mladší žáci. Je to online přístupné nebo to je online, to je online na stránkách obce. Jo, takže jenom abyste věděli, takže toto bude zejména, toto bude hlavní změna, jo, v tom provozním řádu, že prostě jak to hierarchicky jde po sobě, že vlastně ten provozní ten rezervační systém bude mít přednost. Takže já nám Zdenek dal návrh, aby to zůstalo teda v původně vyšší, tak já vám potom dám hlasovat kladně po návrhu. Ty sám, malý, sál, ty celou. A ty to čtyři věci. Aby velký, malý sál, posilovna. A kurty. Ještě něco zrovnal k tomu. Právě asi bych ty dětskám to nechal tak a spíš bych zvednul ty komerční záležitosti. Jo? Takže to, protože to bylo těžší za 5 000, je směšné. Jo? Je to areál veliký, je to kuchyně, tam kuchyně, líček, všechno. Já tam bych se nebál jít klidně na 8. Jo? A nechat, protože nevím, jaký dopad to bude na ty sokolisty, na ty malé děcka. Zdražovat sokolonu. Zdražme to, co tady si dělají zábavy, cizí lidi. A i ten spolek je schopný zaplatit tu 500, to je úplně jedno. Jako. Jo, to je tam bude 10 děcek, máš 10 korun. Dobře, já nevím, kolik tam mají hodiny. Je to tě malý děcka. Jestli tam doplatí, jestli vůbec doplatí něco po 10 000 nebo 20 000, tak to taky rozdíl už není. Já nevím. Kompletně jako máme ještě potom frantum návrh, tak pojďme hlasovat o tom, co řekl vlastně ten Zdenek. Velký, malý sál, posilovna a kurty v původní výši, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo? Jeden byl proti, jeden byl pro a jeden se zdržel. No, takže jdeme hlasovat o Frantově návrhu teďka, aby výletiště, komerční akce byla 8 000 korun, říkal jsi? Já bych si nevěděl. Aby komerční akce na výletišti byly za 8 000 korun. Pro cizí, ne? Jo, komerční akce ostatní. Jo, tam je ostatní komerční akce. Máme představu, jestli opravdu by to někdo zaplatil takovou sumu. Máme představu.
Teď jsme to řešili, vím, že dokonce lítá, ale tam už je tam určitě jich za 12 tisíc, letos už 12 tisíc za ten. To je jako otevřené, že jako když prší, tak jako tam prší, protože tady je někdo z toho najme, pak mu prší, ale má z toho nic. No, však to už je zaslyšené, však má sedím a zaslyšené, ta hudba je zaslyšená, všechno je pod střechou. Jo, tak. Tak to můžeme zkusit, myslím, to bude prázdné, no. Akce na výletišti, aby byly za 8 tisíc korun, kdo je pro? A teď teda ten návrh, ten původní, s výjimkou teda těch ostatních komerčních akcí, to znamená velký sál 200 Kč hodina, malý sál 200 Kč hodina, posilovna 60 Kč vstup, společenská místnost 1000 Kč vstup, kurty 120 Kč hodina, výletiště 500 nebo spolek zdarma, nekomerční akce 2000 za den a komerční akce teda těch 8000 jsme teďka vlastně odhlasovali. A plus je tam ta hasičská zbrojnice, ta zasedací místnost 500 Kč na den a multifunkční oranžové hřiště a školnička. By bylo teda zdarma a máme tam na to pro občany Jablonky, protože ono je to fakt asi diskriminační, tak by nemělo. Takže dám hlasovat, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Zdržel se. Tak, dál tady máme zajišťování, dodatek ke smlouvě o zajištění ubytovací kapacity. Jedná se v podstatě o to, jak my tady ubytováváme uprchlíky, tak je tady vlastně v dodatku změna, že dospělým osobám se to bude platit jenom do 30.6. a od 1.7. se to bude platit už jenom dětem a seniorům. My v současnosti na dítě máme příspěvek od Zlínského kraje 300 Kč. Bavili jsme se o tom, ještě to tady není úplně jasné, protože v té smlouvě, kterou máme uzavřenou a ke které schvalujeme tento dodatek, je napsané, že my nemůžeme od nich vybírat žádné peníze a ani si nechávat něco platit od nějakých neziskových organizací. V ten moment bychom na ten příspěvek neměli nárok, ale v e-mailu, který teďka ze Zlínského kraje přišlo, že od 1.7. si budou ubytování hradit ubytování z vlastních prostředků. Takže je to takové, jako nejde tomu moc teda rozumět. Protože tady píšou, že to bude teprve zákonem definováno. My teďka musíme ale schválit ten dodatek, ve kterém vlastně předmět toho dodatku je doba poskytování ubytovací kapacity v nouzovém ubytování končí dnem 30.6. Jo? To znamená, že ten zákon ještě není jasný, ale je jasné, že 30.6. to končí. Pro zajímavost, když si to vypočítáte, jsou tam teďka momentálně 4 děti, je tam 300 Kč na dítě a den. To znamená, pokud bereme 300 krát 3, to je 9000 Kč, krát 4, my tam dostáváme z Zlínského kraje docela solidní peníze. To znamená, teďka po vás nechci jakoby vědět, ale do budoucna počítejte o tom, že o tom určitě budeme hlasovat, jestli po těch Ukrajincích, co tam bydlí, budeme chtít nějaké peníze, anebo je tam necháme bydlet, pokud to ten samozřejmě zákon umožní, je tam necháme bydlet zdarma a spokojíme se s příspěvkem, které vybíráme na ty děti, protože si myslím, že je teda vysoký. Jo? 4x 9 tisíc za měsíc není úplně málo. Jo, takže teďka bych nechal, to je ale bokem, to jenom, že o tom budeme určitě do toho 36. znova hlasovat, jo? Tak jak víte. Takže já bych dal teďka zastupitelstvo obce schvaluje dodatek číslo 2 ke smlouvě o zajištění ubytovací kapacity číslo D/1572/2022/KH mezi obcí Jablonka a Zlínským krajem. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Tak, návrh smlouvy o zřízení věcného břemene služebnosti pro SO 308 pro stavbu silnice 1/57 Sementín Bystřička, druhá stavba. Tak jedná se, zase to bylo v těch plánech, já to tady mám taženu. Jo, je tady vlastně provozovna a tady vlastně je to okraj tady těchto pozemků. Jo, tak oni tam budou dělat překlad stoky. No, tak jenom ať víte, o co jde. No, mám tam stejně moc, takže bych navrhl schválit tady ten zastupitelstvo. Máte k tomu někdo něco se zeptat? Zastupitelstvo obce schvaluje návrh smlouvy o zřízení věcného břemene služebnosti pro SO 308 pro stavbu silnice 1/57 Sementín Bystřička, druhá stavba. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Tak, teď budeme schvalovat dodatek číslo 3 k nájemní smlouvě 28N05-62 mezi obcí Jablunka, státním pozemkovým úřadem.
Jedná se o souhlas s možným navýšením nájemného nebo pachtovného o smlouvu na 5000 korun o míru inflace. Pozemek, vlastně tady ten, o kterém hlasujeme, se nachází na skládce odpadu bývalé a ta cena, kterou oni vlastně od obce dostávají, pozemkový úřad a pánové zmínění, tak je asi 6000 korun ročně. Jo? Takže ten pozemkový úřad si teďka zažádal v podstatě v tady tomto dokumentu, že by pravděpodobně to budou navyšovat každoročně o míru inflace. Takže bych taky asi doporučil tady to schválit. Takže navrhuji, aby zastupitelstvo obce schválilo dodatek číslo 3 k nájemní smlouvě číslo 28.05.62 mezi obcí Jablunka státním pozemkovým úřadem. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Tak, tady máme aktualizaci plánů společných zařízení komplexní pozemkové úpravy v katastrálním území Jablunka. Proběhlo tady několik jednání během 5 let s pozemkovým úřadem který zpracovává extravilán vlastně tady té právé části Jablunky, když jdete od Vsetína na vlastně poput Řosodo při stavbě cesty. Jednal tady s dotčenýma lidma, není jich úplně málo, asi jste viděli, že se jedná o spoustu dohod, které vlastně pan projektant v podstatě s pozemkovým úřadem dojednal. A po nás teďka chcou, aby jsme vlastně tady ty komplexní pozemkové úpravy schválili v plánu společných zařízení. Šlo v podstatě o to, že oni aktualizovali vlastně tady tuto pozemkovou mapu, jo, kterou má potom pan Krátký, když tak k nahlédnutí dolů. A principiálně jde o to, aby oni zpřístupnili pozemky všem majitelům, kteří jsou v podstatě dotčení tady tou pozemkovou úpravou. To znamená, každý vlastně měl možnost se tady k tomu vyjádřit a s panem inženýrem jednal a dohodl se tady na těchto pozemkových úpravách. Ten, kdo se s ním nějakým způsobem nedohodl, tak samozřejmě ten pozemkový úřad to dál řeší a bude v případě souhlasu na zastupitelstvu, protože návání nic ničeho nezbývá, než to jakoby odsouhlasit, tak v případě souhlasu samozřejmě všichni dotčení můžou podávat pozemkovému úřadu rozpor. Jo? Samozřejmě jsou to cesty, ale obec nic nezavazuje k tomu, že když tady vidíte, že třeba ta cesta je doporučená asfaltová a teďka je tam nespevněný povrch, že bychom my museli něco prostě po schválení hned jako asfaltovat cesty nebo prostě dělat nějaké změny. Je tam poměrně zajímavý nápad, když jsme se bavili, kdy je plánovaná cesta asfaltová od horní školy, vlastně takový okruh přes paseky až vlastně je budlý Plíšek, prostě taková okružní cesta, kterou třeba zrovna ten architekt říkal, že tam by zvolil prostě, aby to bylo třeba postavené formou cyklostezky a jako spevněný povrch, samozřejmě by se tam muselo přihlížet k tomu, že se tam sváží i dřevo a podobně, ale říkal, že prostě pro občany Jablunky by to určitě bylo zajímavé, ale to se bavím jenom tak s odstupem, protože my můžeme žádat potom ten pozemkový úřad o to, aby některé ty cesty oni stavili. Jo? Takže já se teda zeptám, jestli k tomu má někdo něco z zastupitelů. Tak paní Zbranková. Já mám, vy tady říkáte krásně, že každý pozemek měl by být přístupný, ale my, když jsme podepsali bloky, tak nám přístup zmizel, obecní cesta, i k dalším pozemkům. S panem se nelze spojit, došlo tam dalším změnám, přidívacím různým, to taky nebylo vlastně projednáno, některé cesty zrušeny. A ta cesta třeba, co je na Kobyle, já jsem dala prostřed, jako aby se to spojilo v pořádku. Ale vy říkáte, že ty cesty nebudou, prostě nebudou na to peníze, protože ta cesta, co je nakreslená, ta vede přes Výskyby, jestli vám to něco říká. No, když se spole s takové hromady kamení. Takže tím pádem my nebudeme mít přístup do jedné. Vy říkáte, že bude tady tato cesta hotová. My jsme dali tam, podepsali bloky, ale slíbil náhradu za tu cestu,
co dáme obci, asi 1231 metrů, ale nic se neděje. No, tak, no, paní Zbranková, já vám samozřejmě k tomu nic neřeknu, protože já jsem u jednání se 415 lidma s k***em seděl a říkal, že v podstatě všichni byli obeznámeni a u všech tady toto, u všech pozemků nebo u všech těch LVček, které jsou tady dotčené, má schválení a má podpis o tom, že se to takto může provést. Pokud to tak není, tak vy samozřejmě, když my to tady schválíme, tak po 30 dnů to bude viset na pozemkovém úřadu a vy můžete podat rozpor. Jo, že s tím nesouhlasíte a můžete jít na pozemkový úřad říct, že s tím nesouhlasíte a jednat s pozemkovým úřadem, protože tohle je práce pozemkového úřadu, to není práce obce. No, mě říkali, že co nám z obcí domluvíte. Z obcí to nejde domluvit, bohužel. Protože tady by se jednalo o polovinu toho pozemku, co dáváme, protože tam bude překročený zákonný limit. Já sám můžu třeba, můžu to tady potom natahovat, že? To ale proč je aby jsme se dohodli. Ale jak říkám, je potřeba se dohodnout s pozemkovým úřadem, protože obec v tom je zainteresovaná jenom z toho pohledu, že tam má taky nějaké pozemky a musí je mít taky zpřístupněné. No, tak, ale není to, jo, ale ten státní pozemkový úřad potom jenom na obec přepíše ty cesty, které byly dohodnuté s majiteli, že se v podstatě z toho stane cesta. A ano, opravdu jsou tam úseky cest, kdy se dohodli s majiteli, že někde propojení pozemku nedošlo, protože nechce udělit parcely a někde k propojení došlo, ale nejsem si vědomý toho, ještě dneska jsem kvůli tomu volal panu, který tady zatím stojí, že by tam byla nějaká situace, že by měli něco nepodepsané, nebo že by udělali něco nefér vůči lidem, kteří jsou tady v těch LVčkách dotčení. Jo, je to prostě rozsáhlé, tady teďka nejde diskutovat na zastupitelstvu o tom. Ale došlo tam nefejmání, překročení zákonného limitu a já říkám, já toto můžu napadnout, jo, a bude se to pozemková úprava. Ale proč se nedomluvit neaglicky? Říkám. Tak jestli první z toho, že jsou ze všema domluvení, tak to asi není pravda, tak jestli by to chtělo ještě sednout s paní Zbranku a odsunout to třeba. Ale to musí, ne, odsunout to asi nebude odsunovat, ale já si myslím, že paní Zbranková může jít na ten pozemkový úřad, i když to tady odsunovat na podobu 30 dní, jak oni to vyvěsí, a vy můžete podat nějaký rozklad proti tomu, jo. To, já jsem, to je prostě informace dneska a já jsem samozřejmě paní Zbranková na vás myslel, já jsem tomu volal a říkal, že domluvení jste. Tak, ale to je potřeba řešit a případně s panem, případně s projektantem. Projektantem, ale on by myslel, že no, protože principiálně se má postupovat tak, že vy to řešíte s pozemkovým úřadem a pozemkový úřad vlastně to vysoutěžil a ten pan je v podstatě zaměstnanec ne pozemkového úřadu, ale firmy, která to zpracovává, to je ta firma Geocar. Takže vy to schválíte, já se budu soudit s kým to cunem. S pozemkovým úřadem. S pozemkovým úřadem. No a není lepší to vyřešit nějakým způsobem? No, není jak to vyřešit s náma. Jo, to je potřeba vyřešit s pozemkovým úřadem. No já jsem dala obci ten pozemek. No, cestu. Tak to nevím, o co jde. Teďka schvalujeme státní pozemkový úřad, nám dal žádost o schválení plánu společných zařízení. Jo? To nemá nic společného s územním plánem. Jo? To je... No to má ale společného s tím, že zasahujete, tam jsou nějaké výhybky udělané, nějaké nájezdy a to je zásah zase do toho pozemku nad rámec toho, co bylo schváleno. Ano, ale předpokládám, že je domluvený ten zásah. Ne, není. Tak je potřeba podat na pozemkový úřad nějaký rozklad, že to takto nechcete. No, kdyby byl, tak jo. Ale jako já proto nejsou, jak ty výhybky jsou, ale v jednom místě je svah. A když tam udělají tu vyhýbací plochu, na ten pozemek nevyjede. Chápete, jo? V tom svahu to musí být v rovině. Chápu, ale nejsem projektant a nejsem oprávněný k tomu se vyjadřovat za toho projektanta. Ten projektant se dohadoval vlastně se společenstvím vlastníků. Ty schůze tady probíhaly 5 let, na ty schůze já jsem nechodil. A co se týká toho, co teďka schvalujeme, tak jsou to dohodnuté LVčka, které schválené byly. Předpokládám, že k tomu podpisy nemají, mají. Pokud ty podpisy k tomu nemají, tak vy můžete na ten pozemkový... Tak jako já vidím, že ho budu muset odvolat. No asi tak. Tak to samozřejmě je potřeba, ale zase na tom pozemkovém úřadě, jo? To nemáte žádnou vazbu z obcí, jo? No, tak vidím, že to potom s náma potom pozemkový úřad bude jednat o tom,
co si vlastně dojednal s těma vlastníkama pozemky. Ale tam se nebude dát dojednat. Já jsem to podepsala v dobré víře, že jsem tomu panu projektantovi věřila. No já myslím, že ten pan... Na vášku, když si řeknem, je to tak, tak no, je to tak, ale... No já bych řekl paní Branková tak, že věřilo mu další 413 lidí, jo, takže... No asi tak, to si tady jako vím, že... Vím momentálně o dvou lidech, kteří mu teda nevěří, jak říkáte. A to samozřejmě, já nejsem oprávněný mluvit za ten pozemkový ne, úřad, je to pervuta, ale, říká, ale s tím panem nemůžete mluvit, jo? Ten je normálně vstřícný a já jsem mu dneska volal, zvedá telefony, normálně funguje. A mluvil jsem s ním už asi třikrát, když jsem se ho ptal na to, abych porozuměl tomu, vlastně o co tady v tomto dokumentu jde. A vždycky jsem se dovolal a nemá problém, mluvili jsme spolu po každé hodiny, půl hodiny a on je ochotný tady přijet, jo? Případně můžete jít na ten pozemkový úřad. A on mi říkal, že jste tam několikrát byla, asi třikrát. Takže... Ano, ani se nevyřídila právě, že já jsem tam byla kvůli tomu, proč mě nedošla pozvánka. Že tam jsme to mohli dořešit. Pozvánka byla ale odeslána, mě říkal taky. Ale jo, protože já vůbec neposílá pozvánky, zase tam posílá pozvánky pozemkový úřad. No ale neposlal to doporučení v dnešní době telefonu, mailu, když jsem tady nebyla, nebyl problém, jako zvednout telefon. Ale ostatní účastníci řízení tady byli a souhlasili s tím. No byli, souhlasili. Podepisovali jsme tady hromadně mapu. No. Týkal se jich to. Oni se k tomu vyjadřovali. Jo, ale ne, těch mých pozemků. No já, můžu další dotaz? Jo, se chci zeptat, že my tam teda na školu máme tu cestu jako se Segrou, jo? A jestli je to, jestli ty jsi říkal, že je to jako, že v nějakém tom horizontu, po dobu těch pěti let. Ano, my jsme tady byli v roce 2000, myslím si, že 20. A s panem inženýrem jsme mluvili. A ono to mluvil, že právě některé ty pozemky se na základě toho, že ty cesty se vykoupí, nebo vykoupí, jako že se to potom dá obci, aby byly obecní, aby to bylo prostě pro všechny přístupné a za to dá nějaký pozemek někde z obecního, jako že se to přilepí jako k těm parcelím, které my máme třeba sousedící, jo. A ty tady teďka říkáš, že proběhla nějaká schůzka a my tam máme cestu a teda jako kdy ta schůzka proběhla, to byla ta toho 4. ledna. Těch schůzek proběhlo mraky. No to já vím, jako že jich bylo. A jedna z nich byla asi 4. ledna. Ale třeba já tady na toto jsem taky nedostala žádnou pozvánku na 4. ledna. Je potřeba to řešit zase s tím panem... Nebo taky dobře, já teda trochu pomáhne. Principálně můžu dělat číslo, je potřeba to řešit s tím panem... Já teda si například... No. Pozvánky byly odeslané samozřejmě všem, to mě tvrdil. A oni tady byli vlastně tři, byl tady pan... A byla tady ta... No, myslím si, to jo, teďka to už bych kecal, opravdu nevím, jako, jak ona se jmenovala, jestli to byla ta... Ale ohledně tady těch pozemkových úprav, tak tady vlastně jsou i zástupci těch pozemků, tady nechodí 400 lidí a chodili tady vlastně jenom zástupci ti, co mějí těch pozemků jako nejvíc. Jo. Já vím, že tam byly kvůli tomu nějaké jako spory, ale víš co, ještě já se napřed podívám teda u Miloša do té mapy, jestli je možnost do ní nahlídnout, je, jestli určitě. Se to týká, ale asi pravděpodobně se to jako týká. Jako tam je velké měřítko, já ji tady mám v malém, v tom a... jako velice nic neumíš na té A4, jo? No, ale ne, to asi půjde u Miloše je jako obrovská prostě A1 nebo A0 mapa, jo. Jo? Kde jsou jakoby ty zákresy, zákresy těch cest. No v každém případě... Jako nebyl problém a dávali jsme maile, dávali jsme telefony a nebyl problém zavolat. Paní Branková, chápu, ale je potřeba opravdu říct tomu a on za ním, jak by tady do toho vysí. On se mě to poslal, ale kdyby to poslalo doporučení, pošta říkala, že jí nic nedošlo. Že to někdo zapíše do deníku, že to jako poslal, to pro mě není důkaz. Jo, nedokážu ale ovlivnit z pozice starosty, no, abych lidi dopisil. Okay. Tak já bych dal teda hlasovat, kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo aktualizovaný plán společných zařízení komplexní pozemkové úpravy v katastrálním území Jablunka. Jste někdo proti? Zdržel se? Dál tady máme žádost o pronájem pozemku. Takže pozemek využívají pro parkování auta a jde o přepis vlastně nájemní smlouvy z důvodu smrti manžela. Asi všichni víte, o jaký pozemek šlo. Je to vlastně tam kousek od nich, od baráku, kdy měl vlastně její manžel pronajatý pozemek schválený zastupitelstvem.
ale tím, že umřel, tak bohužel tento pozemek nepřechází automaticky na ní a ona si musí znova požádat o schválení. Jo, je tady ten pozemek 22 metrů čtverečních, kde parkují auta. Nevím, jak bych ti to popsal. Tady dál, když se jede, tak bydlí tady po pravé straně. Tady zpátky se jede do Cigánova, tady dál nahoru. Já bych navrhl, aby zastupitelstvo obce schválilo pronájem části pozemku parcelní číslo 743 v katastrálním území Jablonka za cenu 20 Kč za metr čtvereční a rok, jak se parkovací místa pronajímají, s platností od 1.3. do 31.12.2027, což vychází na těch 5 let, aby jsme to měli jednotné, kdybychom se domluvali se stavebním technikem, do 31.12.2027. Jo, tak jestli můžeme hlasovat, kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Tak, další bod je prodej Mitsubishi Pajero. Znalecký posudek jsme měli vlastně na těch 20 000 Kč. S tím, že nám přišla jedna jediná nabídka na odprodej nebo odkup tady toho auta za 7777 Kč. Já bych v tomto ohledu ještě 14 dní vyčkal s tím, že to zkusíme ještě nějak líp nafotit a dát to ještě na Facebook, na Bazoš a podobně, protože si myslím, že bych si tu cenu těch 20 000 za to auto představoval. Samozřejmě může to nedopadnout a budeme to prodávat opravdu jako šrot, protože řeknu to tak, že těch 7777 Kč je opravdu jakoby šrotová cena. Takže já bych navrhl, aby jsme to teď ještě za tady tuto cenu neprodávali, že vydržíme 14 dní a pak případně tu nejnižší nabídku ještě kontaktujeme, jestli se nám to nepodaří prodat malinko dráž. Protože když jsem se díval na Bazoši nebo prostě na ty inzeráty, tak jako bohužel to auto fakt není v dobrém stavu, ale prodávají se malinko dráž. Takže bych byl pro, aby jsme tento bod neschválili jako prodej za tady cenu. Nebo můžeme ten bod vzít na vědomí. Dál tady mám schválení plánu účetních odpisů, základní školy Jablonka. Máte k tomu někdo nějaké dotazy? Tak tam bude hlasovat, kdo je pro. Proti, zdržel se. Pak tady máme schválení účetních odpisů mateřské školy Jablonka. Někdo nějaký dotaz? Kdo je pro? Kdo proti, zdržel se. A dál tady máme schválení plánu rozvoje prorodinné a proseniorské politiky obce Jablonka. Chceme se zúčastnit soutěže obec přátelská rodině a seniorů a tam byl tento plán podměněný. Musí být schválený v zastupitelstvu. Nevím, jestli jste je četli, ale v podstatě, když to řeknu takto, je to plán toho, je to analýza obecní situace toho, jak se tady pracuje v rámci spolků, v rámci vybavenosti a pokud tento plán schválíme, tak se můžeme účastnit vlastně té soutěže Obec přátelská rodině a seniorům 2023 a můžeme podat žádost do 3.3., kdy vlastně nějaké uzavření toho termínu žádostí, co ohledně toho byli na školení, ví, na co se obrátit a aby jsme v té soutěži byli nebo mohli být úspěšní, můžeme tam žádat až o 900 000 Kč a je to 100%, to je 100% úhrada, jo? Vlastně, že ty peníze bychom dostali na to. Samozřejmě jsou tam nějaké omezení, ale myslím si, že jde to využít na v celku solidní věci. Byla by škoda se toho neúčastnit, takže já bych dal hlasovat o tom, aby zastupitelstvo obce schválilo. Nějaká kalkulace, nějaký předpokladaný nákladů, kolik to bude stát vůbec? Nic. Takže se nebude připravovat nic, že by se něco chystalo dopředu a tak dále.
Jenom jsme museli zpracovat ten plán rozvoje pro rodinné a profesionální politiky. To jsme zpracovali vlastně já, Denisa, Silva, Procházková a Ivana Lešanská. No, já se chci jenom to mě teda není v tomto případě trošku jasné, proč jsme neschválili ten návrh Zdenka na tu tělocvičnu, kterou jsme nenavyšovali pro ty děcka a pro tady toto, jako tady pro ty nájmy, protože chceme nějaké zase rozvoje rodinné a seniorské politiky, takže to tam bylo, jestli nám to být rozpor, tady to poprosím. My jsme to tam měli rozdělit, ten bod, který tam byl, tak jsem měl rozdělit, měl pracovat jenom o tom, co máme Zdenek, o těch čtyřech bodech tam, jo. A ne od sebe jako v celku tady to. Tam se hlasovalo ten návrh Zdenku? No ale jenom, já nevím, ale tam to šlo v celku. Ne, ale k tomu ještě další body, že zůstanou. Ale tady jde trošku... To jsou spíš aktivity. Tady jde trošku jakoby o jiné věci a spíš jako jak pracovat s těma seniorama, že tady chceme vybudovat nějaký senior point. Nějakou dostupnost informací, aby ta Ivana tady měla třeba i byla tady třeba v nějakou pracovní dobu obecního úřadu a pomáhala těm seniorům vyřizovat třeba nějaké žádosti o ně. Prostě to, co ona dělat může. Jo, samozřejmě vychází to z nějaké analýzy dostupnosti zdravotnických služeb a podobně a nějakých matrikářských věcí, které vlastně sdílela Silva o v podstatě nějakém rozpoložení obyvatelstva v Jabunce, kolik tady máme 40kníků, 60kníků a podobně. Jo, takže je to něco, co navazuje v podstatě na strategický plán obce. A teď jsem se dozvěděl, že pokud budeme teďka žádat o dotace z masky, takže tam tady takový dokument taky potřebujeme mít schválen. Jo, takže jsou ještě nějaké dotazy k tomu? Tak bych dal hlasovat, kdo je pro. Někdo proti, zdržel se. Dobře, díky. A posledním bodem je teda diskuze. Já jenom do diskuze bych měl jenom dva body a tím je bankomat, který se nám podařilo ve spolupráci s Monetou a s Jednotou umístit vlastně do prodejny Jednota. Abyste věděli, tak existuje tam nějaká trojstranná dohoda mezi Monetou, Jednotou a obcí Jablunka, že obec Jablunka tam platí vlastně náklady elektrické energie, Jednota vlastně dala místo a provedla nějaké stavební úpravy a Moneta platí provoz toho bankomatu. Provoz toho bankomatu je poměrně nákladný, to nedávno to ještě nebylo možné, aby to tady bylo. Moneta bude vyhodnocovat zhruba za rok, nebo ne zhruba za rok, ale za rok budou dělat vyhodnocení, jestli je ten bankomat v Jablunce rentabilní. Pokud by nebyl, tak zase si to bankomat zbalí a odvezou a jedno zase bude muset ten prostor jakoby zase zapravit. Já věřím tomu, že se to nestane, že ten bankomat byl poměrně žádaná věc v Jablunce. A myslím si, že i to místo je vybrané dobré, protože jsme tady chodili, byli v podstatě potom vytipované tři místa, kde by ten bankomat byl. S tím, že samozřejmě to místo se musí líbit i Monetě, takže byli to, řeknu na rovinu, byl to obecní úřad, byla to ta Jednota a byla to prodejna. A když jsme chodili přímo v reálu, dívali se na ty místa, tak v podstatě jsme rádi, že to dopadlo s tou Jednotou, protože ta přístupnost je tam, dá se říct, nejlepší, je tam parkoviště a celkově to tam nepůsobí nějakým zvláštním dojmem. Obecní úřad jsme dali až na třetí místo, protože jediné možné místo, které jsme objevili, byl ten vstup do vestibulu obecního úřadu, kdyby vlastně to zablokovalo to i ty jedno křídle dveře. Takže při nějaké ať už evakuaci nebo při nošení nějakých objemných břemen by to byl velký problém a úradka vlastně nefungovalo v blízkosti parkoviště, protože se vlastně obchod prodejna ve 4 hodiny zavírá a samozřejmě lidi by mohli parkovat u Jednoty anebo u Hrušky, ale tam by nastával problém, že lidi takto nefungujou. A i ten z té Monety nás varoval, že nastal problém s tím, že lidi by zaparkovali u cesty a šli by si vybrat na řeku. Moc by to netešili. Takže si myslím, že to místo je jako rozvolené a jsme asi jedna ze tří obcí, která takto s Jednotou spolupracuje. Jednota už na to byla zvyklá, takže tam i ty smlouvy, co jsou, tak byly předpřipravené Monetou i Jednotou, protože už mají nějaké ostrovské nové vsi, už mezi sebou takto spolupracují. Jo, tak jenom ať víte. Krizový plán a školení povodňové komise.
byl jsem za pana na Vsetíně ohledně krizového plánu a povodňové komise. Budeme ten krizový plán muset aktualizovat. Vy všichni zastupitelé jste buď v povodňové komisi nebo v tom krizovém plánu zahrnutí, včetně hasičů a včetně osob, které jsou strategicky významné, to znamená, ať už je to třeba ředitelka školky, ředitelka školy nebo správkyně Sokolovny, tak budeme se muset v podstatě nějakým způsobem proškolit v nejbližší době. Já už jsem to dneska říkal Frantovi, že my dva bychom si měli nějakým způsobem sednout a říct si, jak to vůbec bude fungovat, protože jak už mi říkala třeba Denisa, tak je správkyně toku, ne správkyně toku, ale je hlídková služba, ale vůbec neví, co má dělat, tak já samozřejmě mám podstatné množství informací a tak nějak vím a ve spolupráci s Frantou se to dá dohromady a řekneme vám, co se vlastně od vás očekává. Jo? To školení by mělo probíhat každý rok a mělo by být vždycky do konce ledna a on právě čekal, jestli se nějak ozvu a neozýval jsem se, protože jsem to nevěděl, tak jsme se takovým způsobem nějak dohodli. Ten krizový plán se musí, jak říkám, aktualizovat, budou se tam muset změnit telefonní čísla, jo, prostě je tam ještě starosta je tam vlastně Zdenek uvedený a je v podstatě neaktualizovaný asi 5 let, protože je tam ještě, jsem tam viděl, že tam je prostě a zastupitelé, co byli ještě od 4 roky jako vzadu. Jo, není to žádná novinka, slyšel jsem tady od pamětníků, co tady pracují na obecním řadě, že dřív se to dělalo, jo, tady ty školení, a aby se vlastně vědělo. Takže jenom vás připravuju na to, že vás potom jako někoho vlastně víceméně všechny oslovím s nějakým termínem a že tam dáme hodinku tady na obecním řadě v SRčce a řekneme si celé. Tak jestli máte ještě někdo něco do diskuse? Jenom chci, že to by měla, ale ne Jana, ty bys měla říct, že se dělala ta inventura. Jo, ještě Zdeňku, ještě u vás jsme nebyli na tom fotbole, ty jsi mi ještě nedal vědět, kdy tam můžeme přijít, ostatní už mám. Je to jedno. Tak musím říct. A hlavně... Tak si to domluvte a... No, v každém případě dělali jsme v Sokolovně, tam byly dcerky, bylo to fajn, dělali jsme to rychle, ukázali, že to všechno je v pořádku, takže tam jenom, že se dělala tady tahle, revize už se tam dělala, jo? Takže tam je to hotové. No, myslím si, že na faře je zbytečné, aby jsme počítali okna, protože ty jsou v budově. Takhle a vrata do kostela jsou taky, jo? Takže to, tam se může napsat, že to tam je. Já jenom k tomu řeknu, mělo by se to udělat, jakože je celkem jedno kdy, ale do té doby, než bude ten audit. No, zápis se udělá, jako zápis se udělá, to udělá. Já už teď mám, já akorát ještě ten fotbal, protože jsme čekali nebudu moc. Ano. Jo, já nevím tady, jestli jsou všichni jenom obeznámení, o co jde, tak vlastně ti, co dostávají dotaci z obce nad 50 000 korun, tak minule, když jsme tady byli, vlastně seděli u toho auditu asi hodinu s těma auditorama, tak mně bylo řečeno, že prostě při té dotaci na 50 000 korun mu tady chybí kontroly, zdává se vyúčtování a on říkal, že bychom měli provádět i interní kontrolu z obecního úřadu. Jo, takže tady to nějakým způsobem naplníme a když bude ten audit, tak bychom tady toto měli doložit. Jo. Já ještě bych měla jednu věc, jak vlastně Zdeňku, ty když se do mě pustil, jakým stylem bylo výběrové řízení, tak proč vlastně z tohoto necháš mě domluvit? Proč se s tomu neozval, když jsme o tom jednali, když se jednalo o tom, jakým stylem se to bude vybírat, když jsme jednali minule a rozhodlo se odsouhlasilo, protože ten čas měřil. Když se bude opravovat drobné provozovny a schvalovali jsme výběrovou komisi, nic jiného jsme neschvalovali. My jsme schvalovali, jakým stylem se to bude dělat. Ne, to asi byla nikde jinde se dělat. Bylo nám řečeno, z jakého důvodu to spěchá a že na klasické výběrové řízení už není čas, protože tam to... Ale my jsme dělali výběrové řízení. My jsme dělali normální výběrové řízení s otevíráním obálek a s výběrovou komisí. A to jsme spalovali. No, ano, právě. Takže o tom se jednalo už minule. Tak já nevím, co teďka z některých stupňů. Já jsem se jenom ptal, proč nebylo transparentní výběrové veřejné řízení. No tak o tom byla řeč minule. To jsem vždycky prosazoval. Aby všechno šlo přes transparentní výběrové řízení. A najednou, když to nešlo, tak už ti to nevadí.
No, předtím pokud... to vždycky vadilo a teď to najdou, nevadí, to je zajímavé. Tak za prvé, pokud to nejde, tak dokážu pochopit, že jsou nějaké podmínky, kdy to nejde. To je za prvé. Co nejde? A za druhé. Vždycky něco jde. A za druhé. Bylo to úplně jinou formou, než jste dělali vy, kdy jste měli domluvenou nějakou firmu a všechny ostatní jste z toho výběrového řízení, takzvaného, všemi silami prostě dostávali z cesty. To si myslíš ty. Tady na opak. Tady možnost pro každého, aby se to bylo účastnit. Já se chci zeptat právě, jestli tady na konto se nedostává pan Jurínek do střetu zájmu. Jako místo starosta vlastně a jeho firma vyhrála zakázku obecní? Tím, že se Radek Jiřínek dostal do zastupitelstva a tím, že je místo starostou, tak nemusí skončit s podnikáním. Ale to neříkám, jako, že by měl skončit, no, ale jako... On má už za to, že má firmu, která tady toto dělá, jo? Prostě... A tak možná by měl oznámit před hlasováním, že má na to nějaké vazby. On říkal, že je ve středu, ale nehlasoval. Nehlasoval. Hlasoval. Ne, Radek Jiřínek hlasoval. Hlasoval. A řekl, že se bez tak řekl, že no, že je to zájem. Má řekl. Jo, tak ještě, jo, já bych tomu jenom řekl jakoby tolik, že to, že třeba na 4 roky, za 4 roky tady nemusí být, tak nemusí opravdu opouštět svoji firmu a litovat toho, že ji má, jo. Mohli jste si to udělat za 600 tisíc a byli byste rádi, no, vlastně, no, tak jako já nevím, o co vám jde. Jako nebýt jeho nabídky, tak to já jsem se chtěl, když jste tady toto načli, jako vidím, že to není jasné ani paní Kratochvílové, která byla teda v zastupitelstvu, protože protože zastupitel samozřejmě může hlasovat, ale musí oznámit dopředu, že je ve střetu zájmu, ale jinak může hlasovat, může se zúčastňovat výběrových řízení. A na vás je o tom, abyste dokázali třeba, že by to bylo nějak skorumpované, to výběrové řízení. No, pokud to dokážete, tak samozřejmě je to proti tomu. Já jsem chtěl říct k tomu, k té rekonstrukci Sokolovny, co tady říkal pan Mlýna, jako 5 milionů, že se to udělalo a bylo to za 15, tak ono ta původní nabídka, nebo ta projektová cena byla 18 milionů, to si moc dobře pamatuju, je to v tom projektu. Podle projektu se to nedělalo se tam vůbec nic, podle projektu všechno si řídil pan Mlýna. Nevím o tom, že by to skončilo za 5 milionů, ale bylo by dobré, sliboval, že to bude zveřejněné, že to bude prostě k dispozici, takže by bylo dobré, kdyby fakt ty náklady, co tam byly teda spotřebované, kdyby nějakým způsobem byly zveřejněné. Třeba do těch projektů, které tam toho máte. Všechny faktory, všechny věci. Nebral jsem si to akorát od střech. Jako, a nebral jsem si žádné všechny faktury. Tam nebylo vůbec žádné výběrové řízení na nic, jo? Tam bylo všechno řízení prostě pan Mlýna a přímý dodavatel, ani jediná zakázka tam nebyla dělána přes výběrové řízení. Samozřejmě. Jo, však to, já si myslím, že to můžeš doložit. Pak jsem se chtěl zeptat, pozemek u Sýpky, tam jsem se ptal, když jsi ještě za starého zastupitelstva, tam je pozemek v parcelní číslo 127, starosta mě řekl, že to je věc starý, který bohužel vyšel jako ze zastupitelstva ještě před. Takže chtěl bych se zeptat ho, jestli by mě mohl na příštím zastupitelstvu aspoň říct, teda, jestli to je v pořádku, nebo jestli se to dali do pořádku, protože tam byla obecní plocha. Na obecní ploše byl postavený vlastně plot. To se domnívám, že byl teda postavený na obecní ploše. Pokud to tak není, tak samozřejmě je to v pořádku, jestli to má v pořádku. Tak... No a pokud jsem chtěl ještě poslední věc, parkování u domu služeb. Jo, tady. Tam je nějaká plocha ve dvoře, nevím, kdo to má teda pronajaté, čemu se to, protože jsou tam, asi je tam víc firm a nevím, jestli k těm firmám pronajímáte patřičnou část té parkovací plochy. Protože tam se parkuje strašně blbě kolem toho domu, z jedné strany, z druhé strany, ve dvoře je tam plno jakýchsi veteránů, jako jo, ale jako jak to je teda, když si někdo pronajme tam třeba nějakou místnost, jestli k tomu dostane parkovací místo nebo ne. A jestli by nestalo za zvážení, vedle je vlastně pozemek po bývalém septiku, poměrně dost velký, jestli třeba aspoň ten část toho pozemku nevyužít na parkování. Jako když tam přijíždějí nějací ne zákazníci, ale no v podstatě zákazníci těch zákazníků. To je obecní pozemek. A nemáte někdo v pronájmu ten septik? Tak to je možné, jako no, ale to má... Já si myslím, že to má pan Pajtla, no. Jo, pan Pajtla to má v pronájmu určitě. Tak ale jako já si myslím, že to není neměné, ne? Tak když je ochota na obou stranách, tak
ještě jestli to k tomu parkování, tak tam pod těma oknama druhý provozoven je taky, je to tam zatrávněné, jsou tam nějaké ty polehavé jalovce, tam by možná se to taky dalo jako využít a udělat z toho nějaká park, jako, ne parkace. Tam, kde stojí ty jalovce, nejsou křižovatce. Ale jednosměrka, jak tam byla, tak se s tím vyřeší hodně, protože tam teďka momentálně opravdu, když tam jedeš na té křižovatce, tam musíš dát sekundu, je tam otázka, kdy tam bude nějaký podarek. A je fakt, že tam hrozně blbě stávají ty auta v té křižovatce, vždycky se postaví na do toho ohybu úplně. No a to máte samé, paní Vazdra, škola u vás. Tak u vás tam ty auta stojí, tam nemůže nikdo ani projet. Tam máte, ne v křižovatce, ale u cesty. Vy tam stojí, ne, no, takže tam byste s tím něco měl dělat. Jako tam je pět aut stojí a tam nikdo ani neprojede. Dobře, jenom teda to zastupitelstvo, můžeme klidně diskutovat dál, tak já jenom další zastupitelstvo bylo teda 22. března ve středu. Jo? Jablůňka od té příhody zestárla kopálet, však spoustu sladké úrody